Všechny vás zdravím. Je vidět 12.40, asi 6. Štědrý den 2018. Jsou tomu je už 64. Vánoce. Jak vidíte, roztáhaná ani vločka s ním. A zkrátka, sedám tady na místním nádraží za necelé 20 minut na vlak. Jedu do Barbarské hory. Takže jsou zdravé, jestli aspoň tam je sníh. Ale o všechny vás budu informovat. Tam vzadu, ta nebetičná hora, to je velké kosíř. Kdybyste to někdo nevěděli, tak je to ta nejvyšší Hanácká hora. A blížím se Hanáckou krajinou směrem k Barbarsku. No, takže vidíte, Lutočín, pohanácký Lutočín. Nikde nikdo. Sedláci už sedí doma. Oždívávají cukrovi. Už brančí o kapry. A tak. A večer začne přežírání. Špatný žlučníky. Takže to všechno je tady v Lutočíně čeká. Před pár dňama tady o kousek dál ukážu vám tu ulic. Už to brzo bude. Tady bude taková odbočka doprava, která vyústuje na státní silnici do Konice. To je tady. Tak tam se zabili dva duchoci v autě. Byli zbrkli a vrazili do jiné auta, nedali jim přednost. Takže se jí ta krkavost nevyplatila. No, jsme na Běláku. Nebo se to říká Bělecké mlén. A tady, někde, jak je ten kraj lesa, netuším přesně ještě, kde to je, by se měla být hranice mezi Hanou a Barbarskem. Tady ten název je zmatečné. Tady se ten odevšiv říkalo Bělecké mlén. Takže tam ty hranice musím s dětkem někdy vypátrat a přesně stanovit, kudy prochází. Tady už jíždíme do Ptenského dvorka. Tady vzadu na ten kopci byla stará transtalcera, po které nebylo vůbec nic. A tady za tím kopcem na druhé straně jsou tři osady, z kterých už taky asi nic nebude. Takže Ptenský dvorek na Štědrý den. Dívejte se na to. Tady probíhá jenom kapitalismus. Točka. To je obec Stražická. Rekreační zóna Prostějova. Tady před válkou chtěl bydlet nějaký machr z města. A tady to vidíte, kostel Andělů Strážných. Sice, nevím, co to je. Andělů Strážných, ale jmenuje se to tak. Je tam akorát zajímavá křížová cesta, ale má včera odvezený obraze i s mým oblíbeným Pilátem. Někam na opravu, takže nevím. Tady tam to vrátil. A vyjíždíme do Čunina. Má to takový pikantní název. Ale netuším, jestli to tam bude vidět. Ale snad já. Čunin. Taky kraj mýho mládí. No jsme se nadělávali bordel. A tady krém lesa teče Romža, kam se chodilo pitlačit na pstruhy. A teď bylo tolik, že jsme to už nikdo nechtěli žerat. A teď je to předražená lahůčka v obchodě. Takže tady krém toho lesa teče ta Romža. Teď vyjíždíme do Křemenca. Ani netuším, jestli bude zastávat.
Takže nebude zastava. A tady to, co vidíte tady, je bývalý mlén. To měl dědek, než to prodali a zbohatli na tým. Akorát držkoval, že to musel pracovat. A že jsme projeli další trač. A doufám, že až to uvidí lůj, že mě bude hodně, ale opravdu hodně závidět, jak se na Štědrý den odpoledne projíždí vlakem skoro za Tárovo. A teď jsme v Konici. Nevím, jestli tam bude vidět ten kostel, jsem pátral, proč leží v důlku a ne na náměstí na vrchu. Už to vím, ale neprozradím. Až nějaké příští reportáži, takže Konice. Prdel taková místní. A tady sídlí o Horáci. Tady vidíte ten nápis Konice. Údajně se název odvíjí od toho, že tady byly koňský maštale. Ale jestli je to pravda, taky nevím. Nádraž už je taky zavřený do zvěru. Může taky všechno jiné špatně. Tak Jesenec. My zámek starý. Z toho je doma v důchodci nebo něco takového. Takže jsme v Jesenci. Pracovní úraz nemám zaplacený. Tady vlevo. Za těma žbrdělama je takzvaná sladková skála, kde pramení pravděpodobně Romža, ale já tomu za stolik nevěřím. Dřív se tomu říkalo Jesenka, ale pravděpodobně pramen je ukryté pod silážníma nebo nějakýma agrochemickýma věžama. Ukážu vám to za chvíli v cílu mé dnešní štědrodenní výpravy. Tak a teďka jsou ty věže. Nevím, co v tím teda nějaké agrochemické podívá, ale nevím, jak se to tady jmenovalo. A tady pod tím byl pramen Romže a voda vytíká o pár set metrů níž v tým důlku. Ale to taky by musel nějaký hydrolog říct přesně. Já už jsem v cílu své výpravy. Vystoupím, ale jenom na pár minut, protože za chvíli zase pojedu zpátky. A to je kouzlo toho výleta. Že ujedu tolik kilometrů a nemusím vůbec chodit. Takže zbel. Tady jsme v tým zbelu. Pravděpodobně se to jmenuje od nějakého sedla z Komolenina. A nebo od obry. A oni taky nevíjou. Oni myslí. A to, že vidíte, jak vzadu tam je ten kopec. Tak tam pravděpodobně procházela za protektorátku. Za protektorátu hranice mezi Velkoněmeckou Říšou a protektorátem Pemenkmer. Musím přesně najít, kudy procházela. A pak o tím budu informovat veřejnost. Ale nemám se tady kdo zeptat, tady prostě nikdo není. Tak a mám po výletě. Já už jedu dom. Takže jsem si to užil. Ještě necelá hodinka, než se dostanu na základnu. Jak vidíte, sníh nikde žádné. Ani snad není zamrzlý. Těšil jsem se, že uvidím na Štědrý den po hodně letech nějaké sníh. Ale nic. Takže všechny vám, kteří to uvidíte, vám přeju veselý svátky, šťastné nové roky, takové ty tradiční pindy, jak se to říká. A to trochu vylepším. Nepřežerte se, ať vám není blbě. Neožerte se, ať vám není ještě blběž. A snad se příští rok uvidíme. A za 2 hodiny jsou zpátky. A mám povědět. A
že teď se dopadí, jestli mě Ježíšek hned co chce donést.